Slavnostní průvod s koňským spřežením, svatým Hubertem a jeho písařem, trubači, psovody a sokolníky vyrazil ulicemi České Lípy a hubertská jízda tak završila výstavu Adepte cechu Hubertova ve vlastivědném muzeu v České Lípě. Jsme bedrník, my si vechce střílet, ale také pít. Kuchařka čeká, nechme všeho být. Výstavu Adepte cechu Hubertského lemuje celá řada doprovodných akcí. Mimo jiné také hubertská mše a hubertská jízda. Řekněte, pane Cidlino, kde jste se inspirovali, kde jste vzali takový ten mustr pro tuhle akci? No tak naše výstava klade velký důraz na myslivecké tradice obecně a v tom mysliveckém roku je ta hubertská jízda spojená s hubertskou mší většinou tou akcí, která celý ten myslivecký kulturní rok nějakým způsobem korunuje. Čili tím, že naše výstava klade velký důraz na tradice, tak jsme chtěli ty tradice i tady naživo Českolipanům předvést a tím jim i poděkovat za to, že tady ta výstava byla. Měli jste opravdu krásnou tu jízdu, popište, buďte průvodcem. Tak jízdu zahajoval praporečník s praporem, na kterém bylo zjevení svatého Huberta, za ním šli trubači a nesla se i obětina do kostela, zastřelený jelen. Za nimi jel kočár, v kočáru seděl svatý Hubert a jeho písař, kteří jeli před radnici a tam se přivítali se starostkou, která předala svatému Hubertovi na jeden den a jednu noc klíče od města. Vážení přítomní, vítám svatého Huberta a jeho družinu. Děkuji vám, že jste svou návštěvou poctili Českou Lípu, abychom se spolu s vámi připomněli a oživili jednu z nejkrásnějších podzimních tradic. Vaše dnešní jízda naše městění u Hubertova a proto mi dovolte, abych právě svatému Hubertovi pro tento den předala klíč od našeho města. Slyšte, slyšte, slyšte. Slovutní měštěné České Lípy, pravopočestné dámy, vážení pánové, vzácní hosté cizokrajní i zemí koruny české, přátelé stavu loveckého, já, vrchní sekretárius jeho výsosti, vévoli akvitánského, item jeho eminence biskupa lutyšského, svatořečeného Huberta, patrona cechu loveckého, item lidu stavu tomuto náležícího, vám oznamuji, že urozený Hubert svatý s družinou svou navštívit vás ráčil, aby požehnání této velkolepé atrakci dal.
převzal záštitu nad svatohubertskou mší a kdo ji celebroval? Celebroval mši pan farář Matějka, místní farář, a záštitu přebral k naší velké radosti pan litoměřický biskup jeho excelence Jan Baxant. Kdo s vámi dále spolupracoval? Viděla jsem tady opravdu hodně organizátorů. Těch lidí je celá řada, ale za všechny bych vyzvehl především OMS Česká Lípa, kteří byli organizací, kteří si vzali náš doprovodný program za svůj a aktivně se ho účastnili, a potom samozřejmě Střední lesnickou školu ze Šlupnova, jejíž studenti nám tady vlastně ten celý průvod realizují. Ve jménu Otce, Syna i Ducha Svatého. Milost našeho Pána Ježíše Krista, láska Boží a společenství Svatého Ducha, ať je s vámi se všemi. Pane Lípo, mohl byste něco říci o myslivosti v tomto kraji? Tak v našem kraji jako myslivost je velice bohatá na tradice. Byla tady první lesnická škola v Zákupech, takže ta se pak přestěhovala do Trutnova, takže tady ty tradice jsou velké, i rozmanitost zvěře. Vemte si to, že to je od úpatí Lužických hor až celý vojenský prostor, takže tu máme od Kamzíka přes Jelena až po Koroptev veškerou zvěř. Vy jste jako jednota spolupracovali s muzeem v České Lípě. Jak jste pomáhali? Pomáhali jsme při různých akcích, které se tady pořádaly. Bylo to jak pro mládež, pro děti, plemena psů se zde ukazovali při různých akcích a vůbec při vlastní instalace plno myslivců zapůjčovalo ze svých soukromých sbírek vůbec předměty, které jsou tady vystaveny. Dnes probíhá svatohubertská mše a byla i hubertská jízda. Jak jste si užíval tento den? Já velice jsem si ho užíval, za jedno počasí nám vyšlo, lidí bylo také dost, takže si myslím, kdo přišel, viděl a musel být spokojený. Součástí této akce bylo nesení jelena na nosítkách. Z kterých lesů je? Jelen je ze severu našeho okresu od Slunečné. Jak velký jelen to byl, kolik vážil a kolik mužů ho neslo? Takže osobně jsem se účastnil, že jsem toho jelena nesl, takže můžu říct, byl poměrně těžký, asi 110 kilo. Je to nepravidelný desaterák. Hubertská jízda je takovou ojedinělou akcí, která se koná ve vašem městě. Jak se vám tato akce líbí, jak byla zorganizována? Já musím říci, že jsem strašně ráda, že muzeum přistoupilo k tomu a vlastně tento rok věnovalo myslivosti. Vlastně završením toho všeho je hubertská jízda, je to úžasné, moc se mi to líbí a samozřejmě to zpestření pro samotnou Českou Lípu.